Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska společně opět vyrazíme na bojiště, jen tak pro zábavu a tentokrát ve velmi dlouho slibovaném tanku T26 E4 Super Pershing. No kdo by neznal Super Pershinga, že jo? Americký prémiový střední tank na 8. týru. I když s tím, že je to střední tank, bychom měli být dosa opatrný. Protože i když oficiálně patří mezi střední tanky a můžete tam používat posádku, která je určená pro střední tanky, tak Super Pershing se chová víc jako těžký tank. Takže na to pozor, budeme to dneska hrát jako kdybychom měli těžkým tankem. A to je vlastně tak nějak ideální plán k tomu, jak hrát se Super Pershingem. Ještě si sem teda dáme nějaký speciální maskování a vy už asi víte, jaký maskování by se mohlo hodit zrovna na tenhle ten tank. Samozřejmě, že aprílový maskování, podívejte se na to. Já si myslím, že tohle aprílový maskování nám přinese, no, docela dost štěstí. Takže potvrdit. A jakou tady mám posádku, než půjdeme na bojiště, pojďme si ještě něco málo říct k mému vybavení a k mojí posádce, kterou tady dneska mám. Mám tady posádku, která dělá čtvrtý skill na 92%, což znamená, že mám hodně dobrou posádku. A to je docela důležitý u Super Pershingu, mít dobrou posádku. K tomu tady mám jako vybavení nabiják, ventilaci a stabilizátor MK1. Protože v tomto případě Super Pershing nemá zrovna velkou průbojnost a je teda potřeba mít co nejlepší přesnost a trefit ty nejslabší místa, na který si zamíříme. Proto tady mám ten vertikální stabilizátor, který by mi s tímhletím měl pomoct. Mám tady 10 APček, což je teda nějak málo, takže to hnedka změníme. Mám tady asi nějaké vybavení, které jsem použil při plnění nějaký mise. Takže bych to viděl, že dáme 25 APček, 24 goldů a 5 Hček. I když Hčka pravděpodobně ani nebudou potřeba. K tomu malý spotřební doplňky, hasičák, opravy, lékárnička. No, já si myslím, že Super Pershing je připravený do akce. A doufám, že vy jste připravený taky, protože dneska to určitě bude stát za to. Tak jdeme na to, jdeme na bojiště, jdeme do první dnešní bitvy. Co nás dneska čeká? Epický bitvy, artinářský bitvy, anebo snad nějaký špatný bitvy? Uvidíme, to se samozřejmě dozvíme a vlastně v tomto videu si tak nějak ukážeme, jaký je Super Pershing a já vám k tomu řeknu můj názor. No ale jak to vypadá, zase budeme chvilku čekat, než nám to najde nějakou tu bitvu, takže já vám to tady prostřihnu, abyste nemuseli čekat se mnou. No a dostáváme se přímo do první bitvy, která se odehraje na mapě Erlenberg, jenom 8 týry a na každé straně dvě artinky a hromada stíhačů. No, tak to jsem docela zvědav. Jako, asi byste si řekli, že osmičky, to je nejlepší možný matchmaking, jaký je můžeš dostat, že jo? Takže ty bys si asi neměl stěžovat, když hraješ takovouhle bitvu. No, Super Pershing má omezený matchmaking maximálně mezi devítky. Takže tady by se spíš dalo říct, že je to takový průměrný matchmaking, když tady nejsou žádný sedmičky ani šestky. No, ne, stejně je tohleto krásný matchmaking, takže já si stěžovat nebudu. Jdeme na to. Pojedeme teda tam, kam by běžně jeli těžký tanky, anebo prostě tam, kam bych já jel s těžkým tankem. Což v tomhletom případě je F5. Uvidíme, jak to tam vyjde. U Super Pershingu je důležitý vědět hned několik věcí. Za prvé, ta rychlopalka, která tady je, ano, skutečně rychlopalka, má pouze průbojnost 202 na základní munici a na goldový 258. Takže je docela často potřeba střílet goldy, hlavně pokud jedete proti devítkám, anebo potkáte třeba Defendera. Další, co potřebujete vědět, je to, jak je to s pancířem u tohoto tanku. Zepředu úžasný pancéřování, na který se opravdu můžete spolehnout. Ale z boku a zezadu úplně papírový. Tam vás prostřelí klidně nějaký třetí týr, možná i. Jo, možná že jo. Z boku by vás nejspíš prostřelil i třetí týr, možná druhý týr, to musím někdy vyzkoušet. Záleží samozřejmě na tom, jaký tank by to byl, že jo. Třeba takový tetrarch by určitě prostřelil Super Pershinga. Což je, no, docela šílený, že jo. Takže bok nikdy neukazovat. Tak, T28, TS5, takže jakoby prémiová T28 a k tomu IS3, no tak to je teda začátek. To jsme v opravdu suprové společnosti tady. Tady si asi moc nenastřílíme. A já budu muset velmi rychle přebít na goldy v tomhle případě. Zrovna takový pancéřáky tady. No, co se dá dělat? No jo no, tak dopředu vyjet určitě nemůžu před tu T28. Počkám, jestli spojenci ji dokážou dostat. A máme 57 asistence, no aspoň něco. Pořád lepší než nic. Jo, spojenci tu T28 asi zvládnou. Dobrá práce a jdeme na to. IS3, TS5, to půjde. TS5 kouká na druhou stranu, IS3 kouká sem. Takže já bych možná trefil TS5.
IS 3 mě neprostřelila. Ne proto, že by mě trefila do boku přes pás a přes kolečko, to určitě ne, tam by rozhodně prostřelila. Trefila mě do předního pancéřování a to je strašně důležitý tady u Super Pershingu. Ještě si to dneska určitě ukážeme. Pokud totiž vyjedete takhle, tak vás téměř nikdo nemůže prostřelit. I když si někteří budou myslet, že vás prostřelí, tak jim to nevíde. Krásný poškození, no už to tam pomalu přibývá a to zatím střílím jenom APčka. Ještě jsem tam ty goldy nedal. Ale no tak, spojenci už ho dorazili a Artinka nám sem střílí, tak ochromení se rychle zbavíme. Tak ne, já nemám lékárničku už, já se ochromení už zbavit nemůžu znova. No to snad ne, tohle to. Artináři, střílejte si někam jinam. Ale na to, že mě trefila osmičková Artina, zrovna moc velký poškození nedala, že jo? Tak jak to tady teďka vypadá? Zdá se, že sice prostředkem prorazíme, a možná bychom se díky tomu mohli dostat k těm Artinám, ale napravo i nalevo to tak nějak prohráváme, což je špatný. V tom případě pojďme velmi rychle dopředu, ať se zbavíme aspoň těch Artin, možná nějakých TDček a potom se budeme muset vracet přes celou mapu a vyřešit to u naší základny, kam nejspíš zatím nepřítel prorazí. Uvidíme. Jinak pořád nechávám APčka, i když, no, to je teda smůla, co? Na nepřátele mám, koukám, velikou smůlu. Neprostřelila, tohle mělo prostřelit i tím APčkem. No tak, no tak. Dobrý. On tam má houfnici nebo ne? Teďka jsem si nevšim úplně. Já teďka nevím, jestli on tam má houfnici nebo ne. No nic, to asi nebudu teďka řešit. Přebijím na goldy. Je potřeba ohočko dostat. Navíc je tady i 50 stovka, což může být docela problém. Tak já trefím radši 50 stovku, to je jistota, že prostřelí. Jo, ohočko tam má houfnici. 50 stovka tam má svůj legendární zásobník a zatím teda moc neprostřeluje na to, že má velkou průbojnost. To je trošku škoda, že goldy střílím do 50 stovky, ale ne, z boku jsem dostal od RHMka dost veliký poškození, tak to je špatný. Myslím si, že tohle je konec tyhletý bitvy, protože to ohočko nás za chvilku dorazí. Musel bych zajet sem a nevím no, možná, že to RHMko mě stejně trefí. Nebo někdo jiný? Těžko říct. Zkusím se tady schovat, jak to jenom půjde, ale i tak si myslím, že tohle je konec. Zase, aby to ohočko na mě nevidělo. Ono je teda na ránu, ale... Dobrý, netrefil. Já mám poškozený dělo. Ne! To je špatný tohleto, to je moc špatný. A RHMko nás dorazilo přes celou mapu. No, bohužel, tak 1596 poškození, 870 odraženo a 442 asistence. Ale kdo nás vlastně prostřelil v této bitvě? RHMko z boku a ze zadu a ohočko houfnicí. Jinak nikdo. Což tak nějak říká, že Super Pershing má dobrý pancéřování, že jo? Za to velký palec nahoru. Bohužel, tohle epická bitva nebude. Počkáme si na výsledek a půjdeme do druhé bitvy. No a první bitva je za námi, bohužel teda to byla remíza, protože oba dva týmy se docela dlouho schovávali a nakonec už se nestihli vzájemně rozstřílet, takže remíza, no. To jsme tu taky docela dlouho neměli, co? Jedno malé ocenění tu máme a týmové skoro nám říká, že na zkušenosti třetí nejlepší z týmu, na poškození čtvrtý nejlepší z týmu. To si myslím, že je dost dobrý. Takže jo, já jsem spokojený, dobrá bitva. Výdělek 42 000 kreditů, což je taky dost pěkný. No ale byla to docela krátká bitva, aspoň teda pro mě, že jo? Já jsem tam byl jenom 4 minuty 30 a bitva trvala 15 minut. Pojďme radši rychle do další bitvy. Třeba nás dneska čeká ještě nějaká lepší, já tomu věřím, že jo. Tahle byla dobrá, průměrná prostě. Ale já chci epickou bitvu, nějakou, kde třeba rozstřílíme 5-6 tanků, budeme mít 3000 poškození a vyhrajeme. Jo, taková bitva by se mi líbila. A třeba jste mi právě přivolal, uvidíme, že jo. Už tady máme Rechire, osmičky a sedmičky, no tohle už je opravdu pořádný matchmaking. Tak jdeme na to, jedna Artinka na každé straně. No a pojedeme asi zase tam, kam jezdí běžně těžký tanky, takže bych to viděl na E9, F9 a tam to tak nějak zkusíme rozstřílet. Uvidíme no, snad nám tahle ta kamufláž přeci jenom přinese nějaký štěstí. Pojďme na to. Ze začátku tam dám zase APčka. Uvidíme, jestli ty goldy budou potřeba. Jak tak koukám na ty jejich tanky, tak tentokrát tam není žádný extra pancéřák. Somuano. Tu asi jen tak neprostřelíme základní municí, to bychom si museli pořádně zamířit. A možná ty Super Pershingy, jo, tam bývá občas trošku problém. Super Pershingem prostřelit jinýho Super Pershinga.
Ale tak nějak řekli jsme si ty jeho hlavní výhody v té minulé bitvě, že jo? Extrémní pancíř! Ale má tenhle ten tank i nějakou další nevýhodu? Určitě má, protože pancíř na věži až tak spolehlivý není. Korba je velmi spolehlivá, věž rozhodně ne. Protože tady nahoře, a vlastně když budou mít štěstí, tak i tady napravo nahoře, vás můžou prostřelit. Ale je to hodně o štěstí. Prostě je to takový to, že pětkrát vás tam střelej, dvakrát vás prostřelej a třikrát to z nějakého důvodu neprostřelí. A nebo třeba vůbec netrefí. Takže jo, pancíř na věži je takový náladovej, na korbě to je velmi spolehlivé. Takže právě na tu korbu budeme hrát. To je moc důležitý. Ale asi ne tak, že bychom si najeli k nějaký budově a opatrně vyjížděli bokem jako třeba s IS-3, to určitě ne. Super Pershing se hraje trošku jinak, já si myslím, že z toho se velmi dobře ukážeme, zvlášť pokud ta IS-3 dojede až k nám. No, uvidíme. VZ-111 ji možná trošku zpomalí nějakou pěknou ránou za 400. A tak střílí někam jinam, no nevadí, aspoň si zabojujeme, co? Tak jo, už jsme skoro tady. Jasně, Super Pershing nepatří zrovna mezi ty nejrychlejší tanky. Tady můžete vidět, že opravdu s tímhletím tankem nemůžete hrát jako třeba s Progetem nebo nějakýma jinýma středníma tankama. To prostě nejde. První pěkná rána, bohužel i jednu pěknou ránu jsme dostali a to rovnou do řidiče, no. Tak to je veliká smůla. Ale, Super Pershing. Pěkná rána za 222. Už máme 450 poškození. Pomalu nám to tam přibývá a dokonce i nějaká ta asistence, což je fajn. Tak, IS-6 tady máme a dalšího Super Pershinga, no jo, ale oni jsou hodně dobře krytý, tam jsou nějaký stíhače, tam je potom nějaký zásobník, no. Co s tím teďka? Abychom se tady tak jako nezastavili na takovém bodě, kde ani jeden tým nebude moct pokračovat, podobně jako se to stalo na té minulé bitvě, kde potom ten náš tým už nemohl pokračovat a jejich tým taky ne, proto to taky skončilo remízou. 2-0, zatím vyhráváme. Ale no tak. Tohle mohlo prostřelit. IS-6 budou docela velký problémy kvůli pancíři. A jejich Super Pershing, no ale ten tam vyjíždí hodně dobře, takže s tím nic neuděláme. No tak, já bych tu IS-6 rád prostřel, ale ono to určitě nepůjde zase. Já to zkusím. Ale jo, prošlo to! Dokonce APčkem! Super! Tak to je dobrý tohleto. Teďka jenom pás, bohužel. No jo, to je tím, jak jakoby docela špatně tam stojí. Já tam dám Hčka. Po dlouhý době v sérii hrajeme pro zábavu, nebo prostě jedeme pro zábavu, nabíjíme Hčka za 74, ale hlavně ho držíme na pásu, což spojencům umožní, aby ho dorazili a my získali asistenci. Výborně, máme 538 asistence. A 773 poškození, takže i to poškození je docela pěkný. Pro začátek samozřejmě. Na konci bitvy bych chtěl mít trošku víc. Tak, další Super Pershing a Leo. Ale to pořád ještě není ten stíhač. Tamhle jeden stíhač dostali, ale nevím, jestli tam bude i ten další. Máme tady Somu. Jeden zásobník šílený. Pěkná rána APčkem, dobrý. Moc pěkný. Tak na Lea nemůžeme. Skočíme si pro jejich Super Pershinga. Jo, to bychom měli už vyřídit, protože jinak nás tady bude pořád nasvěcovat všechny. Další asistence, taky pěkný. Musíme zkusit věž a neprošlo to, anebo... Jo, neprošlo to, no. Ale spojenec ho dorazil, tak dobrý. Můžeme pokračovat. Ale no tak, vážně. Aspoň, že ta asistence tak pěkně přibývá. No jo, dohled s dobrou posádkou je dobrý. Tak, první zničený tank. Výborně, 1146 poškození, 887 asistence, což je moc pěkný. 7-3, vyhráváme. No, co nás tu čeká dalšího? Leo a Somua a ještě někdo tady byl, ale přes ty tanky nevidím, kdo to je. No, tak bohužel. Tak zkusíme Lea. Spojenci ho mají, dobře. 8-4, tohle bude docela rychlý vítězství. A tady máme STRVčko. Bohužel, ale tam byla hodně malá šance, že by to trefilo. Pěkná dodáška a další asistence. No tak já si myslím, že v této bitvě jsme tak nějak zastali tu roli průzkumníka. Průzkumníka pro ty těžký tanky, že jo, který tady jedou. Skočíme si pro ten zásobník tady za roh. Je to docela nebezpečný, protože kdyby prostřeloval, tak nás zničí.
Ale já věřím tomu, že neprostřelí každou bránou. Jo, ale kde je? Takhle ukazuju bok nepříteli. On je až úplně na kraji! No a nepřítele mám v zádech, takže si myslím, že tohle se zrovna moc nepovedlo. Musím pořád dopředu a ještě jsem ho neprostřelil. No tak. No tak. Ne, tak tohle je špatný, tohle je moc špatný. Bohužel, v zádech ten typ 59. No, tak to máme druhou bitvu za sebou. Opět průměrnou bitvu. 1389 poškození, 988 asistence a jeden zničený tank. Já si myslím, že docela dobrý a teďka mě zničilo to, že jsem chtěl co největší poškození ještě předtím, než ta bitva skončí. Na toho typa 59 bych nemohl, protože mu byla stejně vidět jenom věž, takže to bych neprostřelil a STVčko bylo někde schovaný. Takže já si myslím, že tím, že jsem tam vyjel, jsem nazbíral aspoň ještě nějaký poškození a možná to až tak špatný nebylo. Jako jasně, zase budu platit opravy za super Pershinga, ale to je jenom maličkost. Tak, v této bitvě padly jenom APčka, takže jsem docela zvědavý na výdělek. Zvlášť, když se vyhraje. Super Pershing vydělává docela dobře. Není to úplně nejvýdělečnější prémiový tank, ale nějaký ty kredity by z toho mohly být. Tak, tady máme STVčko, tam máme Artinku, takže sledujeme teďka aspoň spojeneckého Super Pershinga. Třeba má lepší bitvu a věřím tomu, že i jo, protože má 3 zničený tanky. No uvidíme, jak si pojedeme v porovnání se zbytkem týmu. Dobrý. Tak to bylo moc pěkný. 15-6, vítězství. Dobrá práce, týme. Tohle se povedlo. Vítězství, vzorný tankista druhé třídy a k tomu ještě malý ocenění. Super, týmové skóre nám říká, že na poškození, no, až 6. z týmu. Ale na zkušenosti, dokonce 3. z týmu. To je hodně kvůli té asistenci, kterou jsme tam taky sbírali a která byla moc důležitá. 892 zkušeností. Podrobná zpráva nám říká, že jsme vydělali 52 000 kreditů. Jo, to je pěkný. To je taková příjemná odměna za dobrou bitvu. No a jdeme do 3. a poslední dnešní bitvy. Já nevím, jestli mám být smutný z toho, že tady zatím nebyla žádná epická, anebo jestli mám být šťastný z toho, že tady zatím máme 2 průměrný a žádnou špatnou. Protože Super Pershing má takovej problém. Když nastane špatná situace, to znamená, že se zkombinuje špatná mapa, zkombinujou se artiny, zkombinujou se zrovna špatný protivníci, to myslím tím stylem, že třeba proti Super Pershingovi jde ohočko, který téměř nejde prostřelit Super Pershingem, nebo VKčko, tak ta bitva může být přímo katastrofální. A může to dopadnout klidně tak, že máte nulový poškození. A potom je zase druhá situace. Jdou proti vám tanky, který vás pomalu ani neprostřelej zepředu. A najednou je Super Pershing opravdovým hrdinou bitvy. Takže tenhle ten tank má prostě takový výkyvy, no. Epická bitva, potom nějaká extra špatná bitva. Takhle se to většinou střídá. No ale zatím si držíme ten průměr, což je fajn. Máme tady ale 3. a poslední dnešní bitvu na mapě Pouštní řeka, 8 a 2 artinky na každý straně. A já tak trošku nevím, kam bych tady jel. Můžu jet dolů, jako jezdí těžký tanky, ale poslední dobou se mi zdá, že kdo jede tam dolů, tak je okamžitě zničený, ať artinama anebo jejich stíhačema. Mohl bych jet tamhle doleva, jenomže tam by mě dostali, protože mám špatnou věž, že jo? Vršek věže je prostě špatný. A nebo bych mohl jet doprava a tam by mě pravděpodobně rozstříleli lehký tanky. V kombinaci se středníma tankama. Takže tohle je možná ta špatná situace, která se Super Pershingem může nastat, ale uvidíme, že jo. Když jsme jeli s RAM 2, tak právě ta nejhorší možná situace, nejhorší matchmaking a taková všelijaká mapa, tak tahle kombinace způsobila, že se s RAM 2 podařila epická bitva, takže jo, i tak to může být. No, máme první asistenci, bohužel z nějakého důvodu to neprostřelilo. Jestli víte, proč to neprostřelilo, napište mi to dolů do komentářů, docela by mě zajímalo, jaký máte tip k tomu, proč Super Pershing neprostřelí z boku 53 TP. Nakonec teda pojedu sem prostředkem, uvidíme. Snad tahle ta bitva neskončí zbytečně rychle a ještě k tomu velmi špatně. Já najedu teda až do této druhé části a dám si tam golda na to 53 TP, protože to potřebujeme co nejdřív dorazit, jinak nám tady bude dělat problémy. Tak pojď, 53 TP. Ty dostaneš. No tak. Tak ho dostal někdo jiný, no. Ale dobrý, tak hlavně je, že ho někdo dostal. Výborně, už se nám sbírá další asistence. Pomalinku. Za VKčko a já přebím zpátky na APčka. Ale no tak, s tou KV5 opatrně. Musíme spolupracovat, týme. Ale ne, to jsem přesně čekal, že se stane. Artináři. Bohužel, už to sem střílej.
Zatím máme opravdu jenom tu asistenci, to je špatný, protože VKčko jsme neprostřelili. Jo, já jsem si na sebe asi přivolal tu špatnou kombinaci, že? Tanky, který neprostřelíme, artináři a k tomu mapa, která vůbec není pro Super Pershinga. Tohle je ta nejhorší možná mapa, kterou Super Pershing může dostat snad. Ale podobně jsou na tom i jiný těžký tanky, nebo tanky, které se hrajou jako těžký tanky. Protože TS5 a KV5, která je tady s náma, tak jsou na tom bohužel velmi podobně. Stávají se jenom terčem pro jejich stíhače a jejich artiny. Vlastně, že bych si právě tuhle tu mapu vypnul? No, já se chystám spíš na Malinovku a Prochorovku, ale tak uvidíme, no. S těžkým tankem se mi tahle ta mapa hraje hrozně špatně. Teda třeba s polským 50 prototypem, 50 TP prototyp, by se mi hrála docela dobře, že jo? Tak to má dobrý sklopení děla a má to spolehlivou věž. Kdybych měl tank se spolehlivou věží, pojedu tam, jak je teďka to BCčko. Další asistence, výborně. Tak pozbíráme asistenci. Nebudeme výjíždět, budeme čekat a budeme prostě nasvěcovat. Hrajeme si na lehký tank, že jo? Proč ne? 617 asistence. Však já z toho ještě udělám dobrou bitvu, ale co se to tady děje? Normální Pershing nás přijel navštívit. No, ale neprostřeluje. Doufám, že spojenci nám pohlídají ty jejich těžký tanky, protože pokud jo, tak Pershinga dostaneme. Nechápu, proč jsem najel ten Lancen, asi chce nějaký poškození, ale jestli se mu to vyplatilo, nevím, má 24%. Dobrý, máme první poškození, 526. To je pěkný začátek a další asistence už se nám sbírá. Ale tak tohle se mi vůbec nelíbí, protože ten Lancen nám chce sebrat tu pozici, ze který nasvěcujeme nepřítele. A já jsem tady byl samozřejmě první. 1058 asistence, dobrý. Tak ono to bude opravdu nakonec dobrá bitva. Ale ne. Britský těžák nám sem jede. Rád bych teďka vyjel a dal mu ránu, ale není to možný, kvůli těm kopcům tam vzadu. Protože tam budou jejich stíhače, že jo. Jack Panthera už jsme viděli a ostatní tam budou s ním. Vždyť tam je Esučko, UDS a T28 Pročák. Tak jediný Pročák tam nejspíš nebude, ale ty ostatní dva určitě ano. No ano, tahle mapa nemám ji rád s těžkým tankem. Pro lehký tanky je dobrá, ale pro těžký tank moc ne. Lancen volá o pomoc, ale když tam vyjedeme, tak je to okamžitý konec. To jsem si vyzkoušel tolikrát v bitvách, že to opravdu nechcete ani počítat tohleto. Však se podívejte na KV5 a TS5, jak dopadly. A nebo na tamhle toho, který to zkusil přes ty budovy? Taky ne. Tady není ideální místo pro těžký tanky. No, Lancen začíná být trošku agresivní, protože nevím, asi chce, abych najel před ty stíhače. Ať tam najede sám. Já se tady rozhodně nebudu dohadovat s týmem a nevím, no, asi jako nebudu ho poslouchat teďka. Je mi líto. Ovšem pro toho UDESa bych si dojet mohl. Jestliže bude vidět, ten se stihl schovat, bohužel. Tak nic, tak čekáme. Čekáme, výjíždět tam nemůžeme zatím. Tak jejich těžáky to zkoušej nahoře, tam si myslím, že neuspějou. Tam, kdybychom právě měli toho Lancena, tak on je tam může objevovat a naše stíhače budou střílet, ale Lancen z nějakého důvodu hraje tady mezi těžkýma tankama. No, mezi těžkýma tankama, který jsme postráceli, no. Tak, lévečko nám jede, no. Dobrý, Artinka zničila jejich Heavinu, která byla nahoře, 5-6. Začínáme to pomalu otáčet. Dobrý. Stíhač zničil jejich Lighta. To si myslím, že bylo dost důležitý. My ještě lehký tank totiž máme. On toho může udělat ještě docela dost. Ze správného místa tam jak je by mohl zničit lévéčko, ale pozor. Jejich 112 se rozjela. No, bohužel, na tu vidět nebude. Věc tam nemůžu, je mi líto. Rád bych tam vyjel a rád bych si nastřílel a věřte, že kdyby byla nějaká šance, že když tam vyjedu, tak si něco nastřílim, tak tam klidně jedu. Ale takhle? Dám tak jednu ránu do lévého a je konec. A to kdo ví, jestli toho lévého prostřelím, že jo? Super Pershing nemá spolehlivý dělo. Ovšem pozor, pokud se Super Pershingem každou ránu probijete,
Tak to vychází dost dobře, má dobrý poškození za minutu a to je moc důležitý. Jeden z mála tanků, který je schopný se vyrovnat v souboji jeden proti jednomu KV-5. KV-5 má problém, že ho občas neprostřelí. A Super Pershing, když ví kam střílet, tak KV-5 prostřelí. A díky velkému poškození za minutu je schopen KV-5 ustřílet nakonec. Takže za tohleto palec nahoru. A jsem rád, že máme tým plný expertů, který vědí, jak se to hraje. Tak dobře, no. Jsem rád, že poraděj nejenom mě, nejenom, že Lancen poradí mě, ale ještě se to najdou i rady pro Artinu. Ale no tak, ten Udes tak musí dostat. Neprostřela. Tak tomu nevěřím, tomuhle. Ale počkat, jo, 721 asistence. Tak za tu jednu ránu se to vyplatilo. Tohle se rozhodně vyplatilo. 1779 asistenci máme, super! A máme taky lévéčko v zádech. Dostane ho někdo? Artinky by teďka mohly. Tam jak stojí, tak vím, že je na ráně. Dobrý, další asistence samozřejmě. A druhá Artina by ho mohla dorazit, no tak. Ale ne, už není vidět zase. Teď už asi takhle jako nebude vyjíždět, jako vyjížděl doteď. 7-6 je možný, že se nám ještě podaří tuhle tu bitvu otočit, ale vůbec se mi nelíbí, kam jede ta 112. Jestli zaujme dobrou pozici, mohla by na našeho Super Pershinga velmi dobře střílet. A zvlášť, když stojím takhle, že jo, tak každou ránu prostřelí, protože bude střílet nahoru do věže, do toho vršku. Tak, dva stíhače se objevili, Udes je mimo hru, takže můžeme něco začít dělat. Výborně. Konečně máme volnou cestu. To lévéčko, jak tam vyjelo, tak ten má smůlu, ten má takovou smůlu. To mi je úplně líto tohleto. To nebyl vyrovnaný a férový souboj. Pěkná rána za 239. A proťák si dal něco i pádem? Nebo se mi to jenom zdálo? Nebo mu dal to BCčko? Nevím. Každopádně teďka opravdu můžeme jít dopředu, jak to tak vypadá, tak i Somua jede, což je fajn. Společně teďka můžeme prorazit. 9-8. Tuhle tu bitvu, která vypadala jako, že se prohraje, takže bychom to dneska měli kompletní, že bychom měli remízu, výhru a prohru, tak to vypadá, že tuhle tu bitvu ještě otočíme a vyhrajeme. No tak, dostaňte toho proťáka. Naše SUčko už tam docela má dobrou pozici, se mi zdá. Jejich Artinky, jasně no. Potřebujeme je konečně dostat. Tak já bych to asi viděl tak, že tady projedu jenom pro... Jo, tak pojedu pro ty Artiny v tom případě. Dorazíme si německou Artinu a teďka zkusíme tu francouzskou. Jak máme druhý zničený tank, i když moc velký poškození teda nemáme. Škoda, že to nešlo přes pás, ale dobrý, spojenec ho chytil, dokonce přes munici. 12-10, máme tady dva tanky před sebou a poslední tank je někde u naší základny. Takže vyřešíme tyhle ty dva a myslím, že je vyhráno. Tak já jdu trošku víc dopředu, abych si stihl ještě nastřílet. Jo, to bych mohl takhle ještě stihnout. Možná dostanu toho proťáka, ale to nevadí, že jo. On utíká nahoru. Takže k nám bude zády možná. Jo, je k nám zády, super. Pěkná dorážka, třetí zničený tank. No, já si myslím, že trpělivost v této bitvě se teda rozhodně vyplatila. Tohle to totiž bude skoro epická bitva. Vzorný tankista druhé třídy a k tomu ještě jedna menší medaile. Ono totiž ty drobný momenty, kdy jsme týmu pomohli třeba tím, že jsme někoho odhalili, nebo tím, že jsme tamhle někoho dorazili, ve výsledku pomohli strašně moc. Týmové skoro nám říká, že na zkušenosti druhý nejlepší z týmu, teda musím uznat, že Lancen byl nakonec dobrý, takže jo, jenom bys mohl být trošku milejší na svoje spoluhráče. Poškození tu máme trošku níž, protože tahle bitva nebyla tak úplně o poškození pro nás, že jo? Jako jasně, poškození je důležitý, ale v tomto případě jsme spíš opravdu nasvěcovali pro ten tým a dost to pomohlo. Takže já jsem spokojený. Podrobná zpráva nám říká, že výdělek 65 000 kreditů, což mi dělá velikou radost, protože to je prostě pěkný. Máme za sebou dvě průměrné bitvy, bych řekl, a jednu lehce nadprůměrnou. Dobře, epická bitva to nebyla, no, epická bitva by vypadala asi trošku jinak, ale byla dobrá tahleta, mně se líbila. Tak a teďka si to pojďme teda tak nějak celkově shrnout, jaký je Super Pershing a doporučuju vám ho, nebo ne.
Super Pershing je za mě dost zábavný tančík. Hlavně kvůli tomu, že má omezený matchmaking a že je to takový ten tank, který se často hraje na poškození za minutu. I když to jsme si dneska až tak moc neukázali. I tak se to hraje na to poškození za minutu a takový tanky mi docela vyhovujou. Kombinace poškození za minutu, klidně i když to má slabší průbojnost a slabší poškození na ránu a kombinace pancíře. No, víte, jak mám rád KV5, že jo? K tomu ještě omezený matchmaking. Tohle je prostě taková, jak bych to řekl, velmi slabá napodobenina KV5 v americký variantě. Super Pershinga teda doporučuji, je to za mě zábavný tank a za mě i docela dobrý. Jako nehodí se většinou třeba na nějaký klanový akce, jo, tam asi ne, ale do náhodných bitev, možná i do frontové linie, dobrý. Takže za mě velký palec nahoru. No a z tohoto videa to bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste se u něj bavili tak, jako jsem se u něj bavil já. Protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr a taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře. Napište mi hlavně váš názor na Super Pershinga, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím čau!